na silnicích už nemají co dělat, ale do šrotu ještě nepatří. Řeč je o vozech, které jejich majitelé předělali na závodní speciály. Takhle vypadala jejich poslední jízda v Poříčí nad Sázavou. Tak tato auta mají své spanělé cesty už dávno za sebou. Tady je tak čeká už jen ta poslední cesta. Doma jsme měli auta, které neprošly technickou. Zkusili jsme se tady v nich povozit. Chytlo se to a z nějakých 10, dneska nás tady jezdí 90. Kamarád měl před mojí dílnou zaparkovaný auto, že ho dá tátovi do pucu, protože bylo v polopřevodu, takže skončilo jako mrtvý. Když už tam stál 2 měsíce, tak kamaráda kolegu napadlo, že bychom mohli jet ten hobby. 3 dny před prvním startem už stačilo jen odmontovat sedačky. Stejně tak se na start postavil i 19letý Lukáš. Moje je to druhý auto, to první skončilo minulou sezónu, kdy proletěl Krumlič. To se stává u těch aut. I druhý závodní speciál jen pár měsíců před prvním startem ještě poklidně brázdil české silnice. Po pár měsících přestavby v garáži i on vyrazil do nelítostného boje. Kdo jízdy sponzoruje, vidí každý. Díky tomu, že jezdí tady tyhle závody, tak se chová slušně na silnicích v provozu. I když je to jen přátelský závod, pravidla musí být. Žádné vytlačování, žádné úmyslné bouračky. Ty stejně přicházejí sami. Koho auto zradí, tomu už na pomoc míří Bohoušek. Vůně benzínu a řev motoru ale rozhodně nepatří jen mužům. Závody už je to takový, tak já jsem měla ráda odmala. Když jdu teda po trati, tak vůbec nevnímám, jenom se zaměřuji na ten závod jako takový a prostě je to úplně úžasný. I když sen každého je pochopitelně být první, většina je ráda, že cílovou rovinkou vůbec projede. Pro některé stroje je to ale jízda opravdu poslední. Pro televizi Barandov Tomáš Žižek.